Vítejte u dalšího, pojďme hrát. Tentokrát na tady tuhletu úžasnou hru, která se fakt blbě zfunkčňuje na moderních počítačích. Novou hru. Kmen Hatanapalatu si žije na okraji arizonské pouště, klidně a spořádaně. Indiáni se dávají u táborových ohňů, vyprávějí si o starých časech, meditují, baví se možnými hrami, nebo jen odpočívají, aby nazbírali síly na další den. Jelikož se nic neděje, mohl by na tomto místě náš příběh klidně skončit, ale protože divoký západ je nenadarmo divokým, protože lidská zloba nikdy nespí a protože 3 a 3 jsou 4, dojde k dramatickému zvratu, který přitáhne naši pozornost zpět. Tak tohle je jednooký dingo. Desperát, zločinec, průměrný trumpetista a velmi špatný falešný hráč. Nevím, proč si říká jednooký dingo. Výjima občasného šilhání žádnou oční vadu nemá, ale jedním si můžete být jistí. Nemá rád klid, odpočinek a právo, je bezohledný a krutý a rád si občas z někoho vystřelí. Vůbec bych se nedivil, kdyby jeho příští zastávkou byl tábor nebohých Hatanapalatů. No jistě, tamhle jeden. Šipka. Mexikánec. Dingo a jeho banda mají jako vždy navrch. Na co sáhnou, to ukradnou. Jsem slyšel, že ten kmen má kozy nebo koule. Spontánně a narychlo se sejdou všichni indiáni v šamanově stanu, aby se poradili o nejlepším způsobu obrany. Ale protože šaman je pohroužen v meditacích, odpor organizován není a Dingo vesele rozkrade celý tábor. Hatanapalaté jsou naštěstí národ houževnatý. Přežili Dingův nájezd, během několika dní zrekonstruovali tábor a všechno se vrátilo do starých kolejí. Tedy skoro všechno. Indiánský šaman Orlí Těpéro má starosti. Hatanapalaté si už zvykli na žádění jednookého dinga a následky se odstraní snadno. Stany se koupí, ženy a koně ukradnou a oheň znovu rozdmíchá, ale tentokrát se stalo něco horšího. Ztratil se purpurový salamandr a to je katastrofa. Nad táborem Hatanapalatu se stahují černá mračna a šaman ví, že zbývá jen jediná naděje pro jeho kmen. Naděje malá, ba pranepatrná, ale bohužel naděje jediná. Jak vypráví dávná pověst, až bude kmeni nejhůře, přijde z dalekých končin, z časů, které teprve přijdou, hrdina, mužný a statný, jenž kmen zachrání a bude navěky oslovoval v písni. Čas letí a šaman začíná své kouzlo. Zjev se, hrdina, v celé své kráse. Já, šaman Orlí Těpéro, tě vzývám jménem rudých bohů. Vyzývám tě jménem svým, vyzývám tě jménem posvátného kamene, který máš zachránit. Zjev se a splň svůj úkol. Je. Dobré ráno. Cože? Povídám dobré jitro. Ne, ráno jsem říkal, to je bůř, stejně odpoledne, ne? Co tu děláš, kreaturo ohyzdná? A kde je můj hrdina? Co, hrdina? Já jsem přece hrdina, kus čekal. Panu Orleánskou. Zmiz, zlý duchu, čekám teď velikého hrdinu, tak tu nezaclaněj. Aha, tak jo, žádný problém. Kdy jede nejbližší autobus? Co kdy jede, potvoro nemité? Autobus, letadlo, vrtulník, raketa, cokoliv.
co mě odvezlo z téhle díry do mého sladkého domova. Aha, takže ty nejsi místní. Na to vsad parohy, rudý příteli. Teda, když mě trefil ten blesk, do smíchu mi nebylo, ale teď, když jsem zjistil, že to byla asi jenom časoprostorová brána, začíná se mi to líbit. A opovaže tvrdí, že to jsou ptákoviny, protože to bych tě asi zabil, rudokoště pératý. Tak jinak, jsi z věku, který má přijít za více než 100 let. Až vnučka vnučky mé dcery bude dospělosti nabývat, Tvoji dceru neznám, ale jestli chceš dospělit vnučku, to bych snad mohl pomoct. Tak počkej, jak jsi to říkal? Dcera, vnučka, pravnučka, ježišmarja, kdo se v tom má vyznat? Který je rok? je druhá polovina 19. století, hňupe. To nevíš, že všechny indiánské příběhy se odehrávají právě v této době? No jo, sorry, já to zase tak nesleduju. No tak znovu. Dcera, vnučka, druhá vnučka, jo, to by se dělo. A dopad. Co má být? Hele, ty asi nejsi kulturista, co? Jsi pížený, páprdo. Ale jestli jde o to někomu natrhnout trenky, tak Jak jsi na tom s inteligencí? co to je inteligence? Hele, mladý, když tě zasahoval ten blesk, nebyl tam poblíž někdo jiný, někdo větší? Ale jo, jeden takový ten naolejovaný frája, jak z televize. Proč? Já to věděl, zase vedle. Nebudou tam mířidla. Já jsem pořád moudrému ptáku říkal, že to musíme seřídit, ale on pořád, ne, to je dobrý a teď tohle. Když jsem sakra minule, v době největšího hladu, vyvolal omylem místo jelena krávu, všichni chválili bohy za jejich prozřetelnost a nikomu nevadilo, že je kráva fialová a na boku má reklamu, ale teď tady mám zrůdu místo hrdiny a kdo ví, kdy nazbírám nové síly pro seřízení mířidel a zopakování kouzla. K sakru. Předtím si říkal do prd... Jo, díky. Prosím. No nic, Kryso. Obětuji tě rudým bohům, třeba se ustrnou a dají mi novou sílu. Tak do toho. Hoďtěka, potěka, naozaj pretěka bum. Hele šéfe, jo, dej si voda laskavě. Mě nikdo obětovat nebude. Já už jsem jednou v podobné šlamastice byl a nepřijď si vidět, jak to dopadlo s těma, co mě chtěli připravit okejhák z kunku barevna. Jak to s nimi dopadlo? Blbě. Aha, no to je jedno. Kde jsem skončil? Jo. Bumta chumta. Hele, stopni to, jo. Na co tu chcete toho hrdinu? Hele, hezky všechno vyklop, když se mi to bude líbit, vezmu to za něj a všechny strany budou spokojený, ne? O Manitu všemohoucí, co jsi mi to poslal, sakru. Jak bys mohl ty, takový velibuk bezcenný, zvládnout úkol tak těžký, že žádný z indiánských hrdinů si na něj netroufne? Jak bych mohl já, stařec pošetilý, vyslat právě tebe na misi plnou nebezpečí a strastí? Co bys nám mohl být platný? Vždyť by tě už tkla první užovka, kterou bys potkal v koruně nejbližšího stromu. A sakra. To se ale prvé neřekl, že tu máte užovky. A taky ježky. A skunky, rosomáky, vačice. A jednu opici, co si vám zaběhla, teď tu na mě dělá stejně. Co? Nic, tak už to vyklop, co je to za úkol? A tak šaman přemohl svůj odpor k individuům, které se mu nešťastnou náhodou podařilo přivolat. Snad, že ho přesvědčila Spratková výmluvnost. Snad, že si uvědomil, že už nemá dalších sil k vyvolání opravdového hrdiny. I řekl mu vše o jednookém dingovi, přepadení a vůbec všechny ty věci, které jsme v tomto intru zhlédli. A pak čekal, co na to Majer, nový hrdina, řekne. Co? Nic, řekl jsem To jsem slyšel. Tak proč se ptáš, co máš proti Nic nemám proti hu, jen jsem se snažil dozvědět, co na to říkáš. Aha. Tak vidíš, tohle vůbec nemá cenu. Vždyť jsi malý, vždyť jsi tlustý, vždyť jsi ošklivý, ty nemáš nejmenší šanci dostat se ani z našeho tábora, ty bílé hubo. Tak o co? Co? O co se vsadíme, že se seberu a za 5 minut jsem ve městě? No vsázet se s tebou nebudu, jsem péro, ne vůl. Ale mám pro tebe jednu nabídku. Pokud se ti podaří obalamutit strážce Silvestra a dostat se ven z našeho tak přísně střeženého tábora, nezabij tě a dám ti šanci splnit úkol, o kterém jsme mluvili předtím. Splníš-li jej, budeš vracen do svého času, ke svým blízkým, do svého života. Však zklameš-li naše očekávání, budeš se smažit v největším kotli a až dostatečně změkneš,
Budeš předhozen supům, kojotům a silvestru. Aha. No tak já to teda beru, šéfe. Ale s tou odměnou, když ten úkol splním? Když splníš svůj úkol, můžeš si vybrat cokoliv, co je v mých silách. Jo, a ty mi to pak splníš. To jsem neřekl. Aha. Nyní poslouchej. Tímto okamžikem stává se z tebe zvláštní vyslanec z kmene Hatanapalatu. Mé myšlenky jsou tvými myšlenkami a všechny skutky, které učiníš po odchodu z naší vesnice, jestli se ti tedy povede odejít, budu sledovat z hůry, z oblaku své meditace. Vykroč, bojovníku, a nechť jsou dobré síly s tebou. Škyt, Co? ale nic. Šaman domluvil a pohroužil se do hluboké meditace, aby mohl sezbírat duchovní síly pro dobu, až bude náš hrdina potřebovat jeho pomoc. A Honza Majer, cestovatel a staronový zachránce bezmocných, se vydává do dalšího dobrodružství. Jej, konečně se dostal do hry.